to je lepší. Tak, ale tohle bych úplně nechtěl, nevím proč to je teda... No, dobrý, nevím proč to pustilo na konci. Tak to je takový trošku ten. Tak, hotovo, dobrý. Stihnul jsem ten čas. Dobrý, tak můžeš. Ok, můžeš. Tak ahoj, já jsem Vítě Plšek. Včera jsem říkal, že mě baví Java a JavaScript. Taky jsem říkal, že mám takové stigma, protože mě baví AngularJS. Zabývám se jeho školením a dneska vám budu povídat o té druhé verzi. Abych to nějak uvedl, tak jako dneska, když jdete vlastně do toho světa frontendu, tak za zády máte ty javovské frameworky, které vás odstíňují od toho, že nějaké HTML, JavaScript a nějaký prohlížeč. A můžete jít buď to tou levou cestou, a to, že si poskládáte vlastně vlastní framework z knihoven, použijete třeba React.js, použijete nějaký Redux nebo něco takového, a vlastně si uděláte ten ekosystém sami. A nebo půjdete tou pravou cestou a použijete framework, který tady tohle dělá za vás, někdo to seskládal, vy ho takhle vezmete, použijete a ten váš produkt potom má nálepku nějakou a každý, kdo zná ten framework, tak je schopen v tom fungovat. No a dneska, když jako, mimochodem, když říkám pravou cestou, myslím tu vpravo, ne, že by byla jediná správná. Přesně tak, protože každá z těch cest samozřejmě má nějaká svá specifika a není jednoduché říct, která je správná. Záleží to produkt od produktu. Ale když si vyberete framework, tak dneska je to rozhodně AngularJS. Protože co máte jako na výběr? Jaké jsou frameworky? React není framework, to je view knihovna, to je ta levá strana. To je ta levá strana, to je super. Ale když budete hledat framework, tak máte Angular, Ember, Backbone, ten je starý. A jako se další? Bobril je vlastní stack poskládaný. XJS je komponentová knihovna, která vás odstíní od JavaScriptu. Dobrý, bavme se, aby jsme se dostali na začátek. Angular není mrtvý kůň. Přestože jste to možná někde zaslechli, nebo na Twitteru to tak vypadá, jako není to tak. Když se podíváme na nějakou seriózní statistiku, já mám rád třeba Stack Overflow Developer Survey, tak tam je vidět seznam nejpoužívanějších technologií. JavaScript, SQL, C#, PHP, Angular, co to je? Jako on přerostl odvětví technologie a jeden framework konkrétně se dostal mezi technologie. Angular jednička, ne? No jasně. Ne, obecně, dneska už se tomu říká jenom Angular. No. Dobrý, to znamená, znají ho dneska i lidi, kteří vlastně neprogramují. No ale pojďme jako se podívat k tomu, co tady máme. Jako teď tady máme nějakou Angular 1X, já ji mám velice rád, je tady od roku 2009. Podle mě naučil lidi psát single page aplikace v prohlížeči. To jako kterou dneska budete cestou, to je jako jedno, ale on jako udělal tam velký krok, že ty lidi naučil, že to jde. Má poměrně velkou komunitu, zase nějaký rozumný průzkum na GitHubu. Tak 12 841 kontributorů, na čtvrtém místě je vlastně ta doména toho Angularu a teď knihovny kolem, což je dobrý. A možná i právě proto je docela oblíbený v Enterprise. A jako ta 1X bude pořád používaná, ale jsou prostě dneska věci, které vy jako neprostřelíte, přes co neprojdete. Protože ne, že by ten framework byl špatný, ale on je tady opravdu 7 let, takže ty webové aplikace a ty požadavky na ně se výrazně změnily. Co mu bývá vyčítáno? Práce s detekcí změny, dirty checking. Ale to není zlo, ale může vás to uvést docela velkých problémů. Co neprostřelíte, je lazy loading. Ten framework to nepodporuje. U velkých aplikací vy nemůžete tu část nahrát. Nahráváte všechno jako balík většinou. A další věc je renderování na serveru. Chcete poslat social link, budete to řešit komplikovaně. Jako to je skoro myšlenka, jestli nezačít na zelené louce a postavit to na soudobých technologiích. A to je přesně to, co si řekli jako autoři. Oni 2014 řekli, hele, my bychom chtěli novou verzi, nechceme sebou vláčet ten těžkotanážní vlak, který prostě vyjel v době, kdy tady nebyla ES5. A chceme to udělat znovu. Jako super, bude to jiný, ale on se nějaký blbec v té komunitě zeptal, a máte už vyřešenou migrační cestu? No, nemáme, teď jsme začali. A to spustilo jako na Twitteru docela velkou vlnu emocí a myslím si, že to tomu frameworku už docela uškodilo. A to je právě ta doba, kdy začaly vznikat ty myšlenky, že to je mrtvý kůň. Dobrý, tak oni jako na to makali, udělali nějaké development preview, loni vyšla beta na konci roku, letos vyšly nějaké RCčka. Tam teda udělali docela dost breaking change, ale já si myslím, že to je dobře. Protože to docela dost okleštili a vypadá to zajímavě. A asi 3 týdny zpátky vyšla finální verze. Takže jako má smysl o té technologii přemýšlet. A co je jako asi nejzajímavější nebo největší myšlenka nosná toho frameworku? To není framework, který použijete a použijete k tomu hromadu dalších věcí. Ale cílem toho je být komplexní platformou. Vezmete jenom Angular 2 a nic dalšího ze světa JavaScriptu vás nezajímá. A použijete to. No a protože JavaScriptu často bývá vyčítán JavaScript, tak
je podporován TypeScript, který vám přinese dobrou podporu IDček. A celý Angular je napsaný v TypeScriptu, příklady jsou v TypeScriptu a opravdu už dneska je to na docela solidní úrovni. Aby jsme si ukázali aspoň trošku kódu. Tak Angular aplikace je postavená na komponenta. Komponenta je obyčejná klása, může implementovat nějaké rozhraní, má nějaké vlastnosti, konstruktor, metody. A pak má metadata, kde říká, jak bude pojmenována, jaké bude mít šablony, můžu k ní vztáhnout styly. A ty můžou být vázané jenom k té komponentě. Že ona je opravdu úplně oddělená a dokonce může mít vlastní dependency injection container. Taky definuje přesně vstupy a výstupy. A díky tomu, že v Angularu je celá ta aplikace strom komponent, tak Angular je schopen docela dobře určit, jak tečou ta data. Navíc můžete používat immutables nebo observables a kombinace s RxJS vypadá dneska docela jako slibně. Pust mi tu časomíru, to by se to zasilo. Tak, ale nejenom ty komponenty jsou samostatné celky, ale i modely v Angularu jsou brány jako samostatné, že můžou nést služby, komponenty, vlastní DI container. A díky tomu na úrovni routeru jste schopni nahrát vlastně celou podaplikaci. Takže to, co dřív byl hrozně velký problém, tak dneska je úplná samozřejmost, protože to můžete rozdělit na několik aplikací a každou nahrát zvlášť. A to je docela zajímavé. Další věc, kterou jsem říkal, že se nedá úplně prostřelit v Angularu jedničce, je server-side loading. Proč ho potřebujete? Dřív to bylo jedno. Dokud jste v Angularu dělali administrace, tak vám bylo úplně šumák, že server poslal vlastně jenom zdrojové kódy aplikace a ona nastartovala až u klienta. A když to chcete indexovat, tak seznam doteďka to neumí. Seznam doteďka neumí spustit JavaScript. Pro nás je to docela problém. A když chcete poslat social link, třeba na LinkedIn nebo na Facebook, tak zase chcete mít konkrétní ta data v tom odkazu, ne tu titulku. Tak to potřebujete vyrenderovat na serveru, to udělá nástroj Angular Universal, který spustí na serveru JavaScript bez prohlížeče, teda Angular bez prohlížeče, vyrendruje tu stránku, uživateli dostane, nebo ten server dostane a potom vlastně případně tam nastartuje. Finálně by to mělo vypadat tak, že nasadíte Node balík nebo Jarko a bude se to fungovat všechno za vás. A nemusíte řešit nic dalšího, takže je to docela zajímavé. Dobrá, aby ten dojem té platformy byl ještě umocněnější, tak autoři Angularu dělají nástroj Angular CLI, který vám umožní založit novou aplikaci, jenom napíšu engineu, pustím si development server s live reloadem, s transpilací se statickou kontrolou pomocí ng-serve a vůbec se o to nestarám. No a na konci pustím ng-build a vypadnou mi tři soubory pro nasazení. A vlastně oni nám dávají komplexní vývojový desktop přímo od těch autorů. To, co jsem předtím si musel stavět sám, anebo jsem použil něčí další, tak teď dostanu od těch autorů toho frameworku. A to je opravdu to, co oni chtějí. Já vezmu celý Angular 2, má dobrou podporu IDčka, všechny nástroje a je to pek. Takže, jestli dřív jsem říkal, že Angular 1 byl Spring pro JavaScript v tom duchu, že to sjednotil, tak Angular 2 bude Spring pro JavaScript tou komplexitou, že použiju jenom ten. Takže to mi přijde docela tady tohle velmi zajímavé. Ale zůstává otázka, jestli dneska už psát ty nové aplikace v Angular 2. Jako já jsem pro, jako jo. Jde to přečíst? Nejde? Dobře. Ne, tak asi jako s každou technologií. Jako použitím technologie v rané fázi akceptujete to, že ty knihovny, nástroje a doporučené postupy nemusí být ve stavu, který očekáváte. Co si o toho dnes? Je hotové to jádro. Ty knihovny kolem toho se docela vyvíjí ten ekosystém od autorů. Ale když budete chtít použít třeba material design, tak v jedničce je Angular materiál super propracovaný. Ve dvojce není. Jako může se stát, že když to nasadíte dneska a budete chtít použít nějaké komponenty třetích stran, tak jakože nebudou ještě v tom stavu, vy si je dopíšete a někdo je za rok dopíše do toho stavu, jak byste je chtěli, ale vy už na to nebudete schopni zmigrovat. Takže to chce zvážit, jako co vlastně chcete používat. Ale jako rozhodně já už dneska v tom píšu. No ale co s těmi stávajícími systémy? To bylo jako to halo, že všichni to budou muset zmigrovat a že to je hrozný problém. Já si to nemyslím. Když vyberu technologii, která sedí té aplikaci, tak ji nemusím každý rok migrovat. Ale pokud mám starou aplikaci 1x, nějaké staré verzi, tak bych ji měl povýšit na 1x aktuální, protože tam může být spousta věcí vyřešených. No a pak se můžu rozhodnout, jestli to tak dožije, jestli mi to stačí. A nebo můžu jít tím směrem, že to budu přepisovat, rozhodně bych šel jako postupně a přepsal jenom ty use case, co jsou třeba nové, a nebo dělal nové věci. A nebo můžu vedle sebe běžet dvě SPAčka. Rozhodně bych nešel do přepisování starých verzí.
Jako pokud z toho vyleze Angular 2 aplikace, proč ne, ale já bych na to úplně netlačil. Dobře, jak s tím začít? Pokud vás to zajímá, mrkněte na tutoriál, on vás provede vším od toho toolingu až po ty konce. A myslím si, že jako to docela ujasní, jako jak oni to zamýšleli. A mají to pěkně propracované. Dobře, díky za pozornost. A teď jsou druhé.